Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na relativně dost nový devítkový metko, který přišlo cca týden, týden a půl zpátky do hry, jmenuje se Erich Concept 1. Podíváme se, jak je ten stroj dobrý v konkurenci s ostatníma tankama, ukážeme se jeden Mkový replay. Do, disclaimer, dopředu říkám, je to řekněme ztráta goldu. ten stroj se nevyplatí. Ale pokud byste chtěli přece ten tank do sbírky, nebo se vám prostě jenom tak pro koukání tady toho videa byste měli mít názor na to, jestli ten tank za to stojí, a nebo ne. Jdeme na to. Toto video přináší AppGallery. Z AppGallery jsme si pro vás připravili výhodnou zářijovou akci. Až do 30. září si můžete vyzvednout kupon s 28% slevou na nákup ve hrách. Kupon si vyzvednete snadno. Rozkliknete si odkaz kampaně a kliknete na tlačítko Claim. Pak jenom stačí kupon použít při platbě v obchodě, stejně tak jako Huawei Points. K tomu navíc 10% z utracené částky se vám vrátí zpět v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point má hodnotu jedna jedné vaší lokální měny. Připojte se na AppGallery Discord, odkaz v popisku, kde vám kolega Nacho případně zodpoví všechny dotazy. A aby toho nebylo málo, připojení na Discord získáte slevu 3 eura při nákupu za alespoň 4 eura. Nepropásněte tuhle akci a jděte si užít slevy. Erich Koncept 1. Divítkový německý metko, který se nám objevilo opravdu teďka před krátkou dobou v bednách. A opět já to, to budu omývat asi už do nekonečna. Pravděpodobně se to už nikdy nezmění. Cokoliv je v bednách se prostě nevyplatí. A tečka. Na ten stroj, aby vám garantovaně dropl, potřebujete otevřít 30 beden, což je ekvivalent někco okolo 70 tisíc goldů, tam potom záleží, jestli kupujete ty bedny ve slevách, nebo bez slevy, nebo kolik jich koupíte drop chance na ten tank je 5%, což je zoufale malá pravděpodobnost a dobrý, kdyby byl ten tank aspoň třeba nějakým způsobem dobrý, kdyby to bylo třeba nejlepší devítkový metko dobře, ale ten tank prostě a jednoduše není mám tady otořený uh, tanks compare na blitzkitu což je by the way úplně skvělá stránka, skvělý tool pro Blitzko, máte tady detailní tankopédy, porovnání, session, tabulku rankedu, je to fakt úplně super stránka, doporučuji, pokud se nepletu, tak je už někde v popisu. A já jsem se hodil do porovnání několik devítkových medek, který si myslím, že jsou playstyleově trošku podobný. Uh, u toho centa je nutno podotknout, že se budeme bavit o tom hitovém uh, děle. Ono to tady bude určitě někde nastavit. Uh, já si ty nejsem jistý, který dělo, je to uh, hashový. Teda hitový, tady to dělo, by mělo být to hitový. Uh, zvolil jsem metka, který jsou relativně pohybliví. Zároveň nemají skoro žádný pancíř a mají něco okolo 350 alfy. Uh, a jak tady hnedka vidíte tak Erich uh, úplně neexceluje A to konkrétně absolutně v ničem. Uh, vybral jsem tady uh, PTAčko, což je přirozený counterpart uh, toho Ericha, protože to to hlavně pohyblivý metko bez pancíře. Petn je nejmlh úplně to stejný, centiák taky, ale centiák má aspoň trošku jakž takž maličko funkční věž. A Charo Futur, uh, opět pohyblivý metko s uh, 340 alfou. Uh, když se podíváme na ty, uh, na ty staty jako takový, tak DPM -ko, v případě kalibrové, která, nebo já se teďka nejsem jistý, ne, ne, ne v případě nabijáků, všechny ty tanky mají, mají nabiják, fair enough. Všechny ty tanky mají nabiják a hned na první pole vidíme, že 2500 DPM je opravdu hodně málo. Petáčko má 3000, Petn má 3000, Char má 3000, i ten centiák prach zprostej, který je pověstný tím, že nabíjí strašně dlouho a nemá DPM, -ko, tak má větší DPM než právě Erich. Jo, ten reload 8,62, s kalibrovkama je to potom, hned vám to řeknu, 8,87. Mně tady chybí pravděpodobně uh, něco, protože mám pocit, že že ten reload je trošičku dlouhý, ale to je jedno, to, to je v podstatě jako irrelevantní, pro jako ukázku, měřítko, tady to úplně bohatě postačí. Co je fajn, tak je ta alfa, 360 alfa je příjemná, jste schopni celkem příjemně tradovat. Uh, Nicméně je třeba opět se vrátíme k tomu, že ten stroj je prostě velká papírová krabice, která toho moc nevucinká a jste devítka, budete většinu času v desítkách a tenhle ten tank v desítkách je opravdu celkem smutek. Co se týče dalších vlastností, máte 8 stupňů deprese děla, což je fajn, drandíte 55 za hodinu, což je taky docela fajn, a opět, když se podíváme na porovnání té pohyblivosti s těma ostatníma metkama, tak je to řekněme víceméně průměr. Petn a centák ty jsou pomalejší, ty nemají zase tak velký maximálky, takže pohyblivostí je na tom celkem fajn ten tank. Co se HP týče, tak taky je taková zlatá střední cesta, 1650 base, což se celkem dá, ale nenabídne vám téměř absolutně nic zajímavého. Co se pancíře týče, to se tady můžeme ukázat ve hře, máte 170 na věži a 65 na podvozku. Ta věž může nějakým zázrakem něco dingnout. Tady ta nachouhlovaná ploška, z který vlastně trčí to dělo, tak při použití maximálně 8 stupňů, možná sem tam něco bounce na nějakou osmičku, nějaký osmičkový metko, ale není to rozhodně nic, na co by se dalo spolíhat a budeme to brát tak, že ten tank prostě jednoduše žádný pancíř nemá. Když to vemu a kolem a kolem, když si ten stroj porovnám prostě s některýma těma jinýma devítkovýma metkama, tak opravdu je to smutek a představa, že za podprůměrný devítkový metko, pokud nebudete mít štěstí, člověk musí vypláznout fakt vysoký desítky tisíc goldů, což je ekvivalent třeba dvou až tří tisíc korun, což je fakt jako úplně na palice postavený, tak se to rozhodně nevyplatí. Mám tady jednu m bitvu, což není bitva, s který bychom se měli nějak posadit na prdel, což sami uvidíte, ale je to jedna z těch lepších bitev, kterou jsem s tím strojem měl a ve který si budeme schopný ukázat, řekněme, i nějakou silnou stránku tohoto stroje, nebo bitvu, nebo ideální scénář, ve kterým je ten stroj třeba celkem slušný. A již avizovaná jedna povedená bitva z majských run, kterou jsem odehrál hnedka krátce po tom, co ten tank vyšel, hnedka asi první nebo druhý den. Tady jsem byl na začátku bitvy nějakou dobu AFK, což tomu asi taky úplně nesvědčí, nevím, co jsem tady dělal, já to tady posunu. Přímě si vůbec nevybavuju, že jsem byl na začátku tady té hry AFK, ale vidíme, že to je desítková bitva. Což, jak jsem říkal, není úplně žádná sláva. Ten tank relativně trpí na úplně všechno, trpí na penetraci. Vlastně já na tom stroji vozím kalibrovky. Kalibrovky jsou za mě, řekněme, docela must have po revorku toho vybavení, kdy kalibrovky teďka přidávají víc APčkům a heatům, což je, což je přesně munice, kterou tady tenhle ten tank disponuje. Jo, v základu se tam bavíme o 230 AP pene a 285 heat pene, což není opravdu žádná sláva. S kalibrovkama ta pene potom vzroste na 248 AP a 322 heat, což už je celkem příjemný a právě proto, že jste velmi často v desítkách, je ta penetrace podle mě velmi důležitá, protože to, jak ta hra v této době prostě funguje, ta hra ne vám neumožňuje vždycky si objíždět tanky do boku, nemáte vždycky tu možnost trefit a probít weak spot. Na mě jsou kalibrovky teďka rozhodně lepší, nebo spolihlivější cesta, jak se vybavit tank než nabiják. Za předpokladu, že váš tank trpí na penetraci a má AP, AP nebo HEAT munici. Kalibrovky, že jo, nejmí přidávají APCR-kům a hečkům, že na to je třeba myslet. No já tady mezi tím, co jsem kecal, tak už tady mám nějakých 18 damage. Celkem easy damage, kdy se tady na mě de facto nikdo moc nekoukal. Já jsem tady mohl farmit. Tady ta alfa je celkem příjemná. Těch 360 je nice. Jste schopný tradovat s většinou desítkových medek, když na to přijde. A ty rány od vás docela bolí. Vykřičník tam je, a teďka to je, nechci kecat, ale nějakých 450, něco takového. A když uh, vám RNG opička dopřeje a dáte si ten Max Roll, tak to opravdu štípne. Tady je uh, jeden velice lucky bounce od toho uh, Rinoceronta, absolutně nevím, kam mě bouncnu, pravděpodobně někam na vrchní plát nebo něco takového. No a já tady zabijím teda to STBčko a tady ta bitva už se chýlí teda k vítěznému konci. Uh, bývá tady jenom to VKKčko, který je full HP, což je pro mě teda samozřejmě dobrá zpráva. Trošku šťastná rána tady drive-by, kdy jsem mu trefil vanu. A já v tuhle chvíli se budu snažit uh, fokusovat spíš tu 704, která je tady osamocená. Mám tady i support svého týmu, to znamená, tady jedna rána na track 388 alfa, to je, to je prostě příjemný, ono to zabolí. Takhle, uh, když hrajete, řekněme, roli podpůrního tanku kdy hrajete jenom kolem svých teammateů a každých 8 vteřin takhle lupnete někomu za 4 čenta, ono to je příjemný. já teda tady teďka čekám, jestli to káčko vystřelí, nevystřelí, rozjel se dopředu, já mu dávám detrek a v tuto chvíli už by mělo být vymalováno. dám mu ještě jednu, budu se snažit je mu dát APčko na bok, dát mu, dát mu jasnou pené. Bohužel mi teda nepadl roll, dal jsem 330, to je kilo dopína, ale Uh... <laughs> musím teda říct, že to za nějakých 50 bitev byla, bylo jediný Mko pokud jsem naplatu a jedna z nejlepších bitev, kterou jsem s tím stranem měl, což je, jasně, může to být buď to skill issue, já se spíš myslím, že ten tank je prostě objektivně podprůměrný. Já nechci říct úplně špatný, protože Paradoxně se mi s ním hrálo docela příjemně, skrze tu dobrou pohyblivost, dobrý dělo, to dělo má dobrý chování, na to, že má ty 360 alfu, to dělo se fajn chová, nerozměřuje se tolik a je celkem příjemný s tím hrát, ale opět opakuju, souhrná, jako souhrn těch vlastností to stroje prostě z něj dělá na nejvýš, na nejvýš nějaký průměr a spíš teda pod průměr. Bylo to teda M4800 damage, 1600 assist k tomu, tady ukážu ještě kredity, kdyby někoho zajímalo, jak ten tank vydělává a, a týmová tabulka, necelých 15 base expů, devítka v desítkách, bylo to hran celkem na close, takže tam se dají ty expy docela pochopit. Takže tak, tohoto by byl teda Erich koncept. Nevyplatí se, nevyplatí se a pokud se někomu ten stroj líbí, tak doporučuji si počkat, on bude dřív nebo později dostupný za nějakou rozumnější cenu, ať už formou nějaký tady točky, jako známe každý týden nějaký točky, že jo, a nebo někde na aukci, nebo prostě bude někdy v shopu. Ale rozhodně bych na to nespěchal, pokud ten stroj mít nebudete, absolutně o nic nebudete přicházet. Tak jo, děkuji vám za sledování, snad uh, tady to videjko někomu pomohlo. V tom rozmyslel se, jestli uh, Erich ano nebo ne, za mě teda ne, a vidíme se někdy u nějakého dalšího videa. Mějte se, díky. Zatím ahoj.